this Draco. 3 more millions when you ask how my day go. Put up a phone, now that's blueberry fango. One false move and we straight to short shit. 2 small bands just to take. Čísla 9, tak to ještě videjko, dnešní videjko je to speciální videjko. Teď nám padla kolec, protože je konec season. Ale my tu season hned jako naženeme, protože prostě máme kolec a dáme hned na ní 500 pohárů, prostě easy, jsem za to mega rád, teď mi to padlo a jdeme si prostě dát hru, dejte odběr, koment, všechno možný, jo, těšte se na tady to, tohle bude fakt super. Jako kolec nemám moc v oblivě, protože ty damage, že ze začátku dobrý, ale na čestku jsou dobrý. A jak si to rychle načítá, docela vyjde, no, ale není to nejhorší. Dává dobrý damage, ale potom dává prej malej. A jí, jako, má dost dobrý aim. Ale... No, ale já s ní neumím. A třeba když takhle teda, tak udělám takhle. A takhle, a teď takhle tam pojedu. Tak zabiju jednoho, aha. A pak nemůžu jít po tý druhý, že jo. To jsou teď na boti teď, jo. Já se to učím, to je dobře, že tam jsou boti. Dává teda malej damage, ještě že ta schopnost to zachrání. To je tak těžký za ním, přijde. Kámoj, ej. Pošu. To naučím. Teď jedu, teď. Kámo. Dobrý, takže má víc pavů, tak je to lepší prostě, no. Má málo, tak to není tak dobrý. Tohle je bot i nebot. Tak marný. Jo, co? Ale jo, je docela dobrá, ale není nejlepší, ale musím říct, že není nejlepší. Ale jo, furt novej Brawler, takže se furt počítá se plno věcí, jo. Novej Brawler prostě. Budou Vánoce, napište mi, co si přijáte k Ježíšku, díky zajímavosti. Ukaž, trefí jako docela má dobrý, má rychlou střelu, to je hodně dobrá výhoda. Při to trefí, když budeš možná střelit auto, jen tak počkej. Kopuj do kníh. Jako dobré je to. Já jsem už dobrý aim docela. Nedal dost. Jo, to je dobrý aim. Jo, tak ho rozjedu. To je dobrý, to se mi líbí. Je mytická, takže furt větší šance, že mi padla. Já jsem byl za ní rád, teda. Kdo by nebyl, že jo? No tady Karlika. Jdu Karla. Dej to na down. Čau dědo. To je dobrý. To není bad vůbec. A jdem. Ha! Je to fakt dobrý lidi. Ale jako třeba ta gadgeta nebo star power na to, aby si měl ten štít, když děláš tu schopnost, to by bylo úplně super. Šetřím si Battle Pass pro zajímavost, aby jsme měli všechny týry a šanci nějakého toho lowa, nebo třeba nějakou tu legendu, nějaký nám ještě chybí samozřejmě, že jo. Chybí nám 3 brawleři, ale ty legendárky, to je fakt hodně těžký získat. To asi ví všichni. Dává plus 100 damage vždycky, co to zvýší o stovku. To není bad. To asi tak u všech nějak tak. Ale už on. Dobrý. To auto dává dobrý damage, když má třeba málo. To dává dobrý, ale když má potom víc. Teda ne, když má málo, tak je to horší. Když má víc, tak je to lepší přijde. Nějaký tady je harder, ne? Ne! Jo, Maggie! To se ne... Tak, jak tam? Jo, to je dobré. Lidi? To mě zabil normálně nějaký borec. Ale protože jsem měl lagy, takže... Uhrál. Nevím. Co by se stalo, třeba bych to uhrál, no. Jako, není to špatný za tu koletu. Kdo ji máte? Napište mi, jak vám to rozumí. Dává 1000 damage. Šestka hned zničená, protože má jenom 4500. Kámo, o, ty lagy, ty jsou nepříjemný, hele, klidni se, kámo, Bravo Starsy, jak tě spleskám. Sypíš. Dáme takový trickshot. Kuuu, takový ne. Kuuu, dáme trickshot.
trickshot, tu, nebo trickshot, tu, tu, tu. A teď si rozhledem. To tolik dalo, to dalo 1400. To potopuje. Když se všimáš, že to potopuje. Tak šlo, já ti rozhledu. Čom, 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 čom. To je good, to je dobrý, to je... Jo, a ta trefa je fakt hustá, no. A to se k ní vrátil, proč? Já nevím, to je easy. No, malé. Cože? Tak teď už to rozjedu, ale už. Už ti rozjel jak pračku. To nevím, já jsem nechtěla schopnost. Já věděl, že tam nedojedu. Ale jako dobrá, no, ale jakože je to špatný, že se vrátíš na to samé místo, no. To je docela blbý. Darylku, kdo pak vyhraje, co? Já už to asi vím. Good game, Ráško. Nejsi špatný. Půjde si poháru. Dáme si ještě nějakých pár pohárků. Ať to frčí. Teď to bylo lehký, no. Teď budu mít prostě 20 000 i po sezóně. Byla dobrý. Jdeme na to. Tak, tady máme barlíka. Jsem mohl mačkat auto, ale vidíte. Dávám malý damage. Kde sůš? No, máš to. Já zkusím rozjetá ty všechny český experiment, jo? Holy moly! Cože? To je mega těžení čestek. To je video, tak se bude nazývat naše nové videjko. Mega ničení čestek. Jak to zničí úplně všechny. Tak to jo, to bylo krutý. Já to nedostřelím tady. A chtěl byste se třeba někdo hrát se mnou vám, nějaké videjko hezké. Můžeme, ne? Nějaký content. No napište, natočili bychom třeba hraju s duat, třeba s někým, víš? Třeba bychom mohli, ne? Bude se někdy kamper. To jsi viděl, Praško? Nejsi vykřelý, jen tak pro zajímavost. A ten aim! Tak ty dostan! Tak good. Vždycky já se healuju, když do něj narazím, teď jsem si to nevšim. A viděl jsem nějaké takové hýlečky malinké. Uvidíme. Jdeme se teda kouknout. Takhle to je docela dobré, to by se dobře pušovala. Tady schopnost OP. Protože když je ve prostřed hodně čestek, to všechno můžeme zničit. Tak já si jdu někde nabít schopnost. Tady toho se třeba nabijeme schopnost. Proč ne? Fuck. Ej. Tak jo. Tu. No, to vyšel. Svíje. Dobrý, tak se škoda. A já jsem taky má chcípnu. Ten Barley. Hej, oni zabrali toho Barleyho, dobej. Ho pomstili. Mě pomstili teda. Na koho si rozjedem bombičky? Pořádně to rozjedem. Ho rozjedem pak. Tady ne? Pravo dole. Bo jo? Hej. Týpku. Šest jenom, jo, máš. Tak čo. A kde je nuku. To pěkný. To. Aspoň někdo silnější, který mě zase nedal. Ale proč ne? Já se kouknu pořádně na tu jejich schopnost. Takže u té schopnosti se bohužel nehýluješ. Ale to nevadí. Jdeme si dát samozřejmě další battle, aby to vycházelo hezky. Nevím co, aby vycházelo, ale prostě něco jasný. Bude chytrá a půjde do mě? Ne, hloupá. Jo, Hoši, to je svině největšího stupně, kámo. Bych nejradši nakopal, vám říkám.
Dáme ešte poslední battle, ne? Dáme takový bineček, na koneček. Idem. Zase zkusíme tu schopnost. To bychom se zkusili, že nesmíme ničit český skolet. To bylo pěkný. Pěkná challenge. Můj M se nezlepšil od začátku videjka. No, co myslíte, zlepšil se? No, já si myslím, že ne. Hele, ale plus dvě čestky a ty se stají, co tak to uváš. Jde. Chceš rozjet? Chceš rozjet? Tak pojď, ne? Rozjedem tě. My nerozjeli. To není možný. My nerozjeli, ne, jsme ji nerozjeli. Tak teď už ji rozjedem. Já potřebuju tady ty, na ty čestky, ale potřebuju, aby jsem tě nahytala, bráško. Chcem... Zababaj. A nevím, jsi bod. Ale bum, bum, je to naše. Nelezte sem. Máte co dělat. No, díky, díky. Very díky. Tu, tu. Tu, tu. Wow, wow. Kamo, to mám chcípnu. Borče, zdrhej. Kamo. Chci nám takový poslední, takový trickshot, jo? Trickshot jeden vychází, jeden vyšel, druhý vyšel, třetí vyšel! Jakože víš co, jenom takhle potáhneš a musíš se trefit. Dobrý lidi! Takže já se vám pro dnešní videjko loučím, jestli byste chtěli nějaký další videjka z kole, tak napište do komentářů a čus!